Proboha, Agáto, co jste to provedla? Dejte to, zkáčíme to okamžitě od vás. Kde jste to objednala, Agáto? No vím já, co tak Představte si, postavit, že jsme si hlasování na svatek Janila. Agát, u koho jste to objednala? U koho jste to objednala? Agáto? A nebudou nás z té kontinentální postele třeba bolet záda? U koho jste to objednala, Agáto? Kde Barbory? U koho jste to objednala, ty královsko, tam od tebe nevědějí krajiče? To měsíce pochopali, že prosím maximálně na svatek Janila. Agáto, objednala jste to na této adrese. Vydala si to tady, ty monstrum se skrvavenýma rukama. Šest, tři, čtyři, dva, no. Marmeláda English. Ano, marmeláda English. Ne! Nepřipravujte to, nenakládejte to. Nechtěli jsme to opět. Byl to omyl, překlep, přehmat, opomenutí, pitost. No, máme tady jednu takovou, jako, nebudete to připravovat. Nenaložíte to. Děkujeme se vám 1000krát zavázali, jste hodní. Ušlechtili. Milujeme vás. Díky Bohu.